Druhý den jsem skutečně vstal, ráno ještě před rozedněním, možná byly 4 hodiny, podíval jsem se z okna a zjistil jsem, že na ulici před kolejí, takhle vpravo, na rohu, je těžký kulomet. A tak jsem říkal, hoši, vstávejte, je zle. Oblékli jsme se a já nevěděl, prostě strčil jsem 2 ponožky vlněné do kapes a v tom jsme uslyšeli rány na dveře, jak rozbíjeli vojáci dveře v nižším patře a za chvilku se už přiblížili k nám, nechali jsme dveře otevřené, aby je zbytečně nerozmlátili, no a oni nás zahnali dolů do jídelny, tam jsme museli stát s rukama nahoře snad hodinu, nebo ztratil jsem pojem o čase. Potom přijeli nákladňáky a začali nás odpočítávat a nakládat na ty nákladňáky. Já jsem byl první na řadě, to znamená, že když jsme dojeli na místo určení do nějakých kasáren, později jsem zjistil, že to byly kasárna v Ruzini, jsem vyskakoval poslední. Viděl jsem, že jak ti kolegové vyskakovali, tak je mlátili vojáci hned prostě klacky, ale to nebyly normální pruty, to byly násady od lopat případně a tak dále. Dostal jsem zaměstnání v grafických podnicích IL Bayer, akciová společnost v Kolíně. Tam jsem pracoval jako praktikant za nejnižší plat asi 600 korun a byl jsem zařazen jako skladový účetní. No a u toho Moravce, korektora, jsem se občas zastavil na kus řeči. Byl to italský legionář a jednoho odpoledne říká, já si půjdu na chodbu zakouřit, pojď taky. Tak na kus řeči teda, já jsem nekouřil, ale stáli jsme tam a on mi řekl, jestli bych byl ochoten něco udělat. No mně bylo jasný, že půjde o nějakou ilegální nebo odbojovou činnost. Jestli se nebojím, já jsem říkal, no nebojím, já rodinu nemám a celkem, co bych se bál. A nakonec ty prožitky z té koleje, prostě jsem viděl tu brutalitu prostě a tak nějak jsem si byl vědom, že je třeba proti tomu něco dělat. No tak jsem se zapojil prostě, byla to organizace skupina legionářů vesměs italských, a kromě toho ještě nějací další lidé a zapojil se do toho i můj otec. Potamtud jsme potom už byli převezeni do Terezína. To bylo v zimě, koncem ledna, všude plno sněhu. Byl takový pěkný den, sníh se třpitil, oni nás vezli, udělali nám někde na silnici pauzu a mně bylo tak nějak veselo z toho pěkného dne a ten komisař říká, vás lachtu, Jaromír. Já říkám, no že je tak hezky. A on si asi v duchu říkal, hochu, ty asi nevíš, co tě čeká. Jo? No a tak jo, prostě přistáli jsme v malé pevnosti v Terezíně, tam nás předali, my jsme tam stáli u nějakého hnojiště, prostě taková jáma odpadková, stáli jsme tam. Já nakonec jsem požádal, jestli můžu jít stranou, prostě se vymočit. Takový mladý gestapák prostě říkal, že jo. No a za chvilku tam přišel nějaký tlustý chlap, takový mektavý, pa. A jako jsem vyrozuměl, co ten chlap tam dělá, co si to dovoluje, jo. Ten chlap, který mi to dovolil, ke mně přiskočil a dal mi facku, že jsem zbytek pustil do kalhot. Akorát jsem se snažil zachránit brejle, aby mi je nějak nerozbil. No prostě, to bylo přivítání v Terezíně, pak nás tam dali na celu číslo 9. A on mi řekl,
teď se vám špatně povede. Říkám, co se stalo? On říkal, byl atentát na Heydricha a tak dále. A tak jo, protože od té doby začali v dílnách dělat rakve, dřevěný bedny na lidi. To trvalo pár dní, potom nás zavolali šest, mě, mého otce a ještě další čtyři, pod nákladák vezli nás někam, no, zavezli nás na Pankrác, tam nás trčili každého do jiné cely a byli jsme na Pankráci a tam prostě jsme byli svědky té Heydrichiády, protože denně vyvolávali nějaká jména, vyváděli lidi a věděli jsme, že jdou na popravu. Mně se stalo po, tohle to bylo jaro 43, koncem roku 43 jsem měl takovou smůlu, že jak jsme takhle stáli za sebou a kopali jsme a házeli lopatou, tak ten, který stál za mnou, mě nechtíc prostě zranil na ruce a teď mě tekla krev a já jsem si říkal, tahle ta růžová tekutina přece není žádná krev. To byla růžová, bezbarvá tekutina, normálně krev je hustá červená, že jo? No prostě už to bylo to známka prostě té podvýživy. Z pobytu ve vězení jsem si odnesl několik poznatků. Za prvé, všude člověk narazí na dobré lidi. Ať je to na té, či na oné straně, všude je třeba se k lidem chovat přátelsky a snažit se jim pomáhat, pokud člověk může. No a pokud jde o hrdinství, tak si říkám, to je ta poslední facka, kterou člověk ještě vydrží. Jinak byla to velká škola. Musím říct upřímně, že kdybych měl prožít něco podobného znovu, že bych se asi choval stejně a že člověk musí prostě pokorně přijmout svůj osud. Tím bych skončil toto vyprávění.